Otevřete jedničku na parním tanku, otočte v návodu na další stránku. Přihoďte pod kotel starý dřeváky, jezdíme na páru my taky. Na páru lítají i šípy z luku, pára jde z doutníku po páru šluků. Já, abych vydržel se starou, chodívám domů zásadně pod parou cára. Ať je pára, ať je technologie, cárára cára. Ať je pára, na to se napijem, na to se napijem. Dokud to v kotli, dokud to hoří, krásně se střílí, krásně se boří. Ale běda, když oheň zhasne, kdo za to může, no to je fakt krásné. Tanky se zastaví, sděli je ámen, cizí čaroděj vykouzlí plamen. Kde bylo horko, teď to fakt peče, kdo v tanku zůstal, ten neuteče. Cára, kde pak je pára, kde pak je technologie? Cárára, cára, kde pak pára, jedině magie, jedině magie. Ba ba di ba da ba doo ba yeah.